Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj, já tě vítám na nekonferenci. Já myslím, že ty tu přednášíš prvýkrát. Tak můžeš nám prezradit, kdo jsi a za koho tu dnes vlastně hovoríš? Jo, ahoj, jsem tady poprvý vlastně a povídám za ShopTet, jsem Radek Hudák a v ShopTetu vedu marketing a tým jako partner manažerů, protože podobně jako zboží, tak spouštíme nějakou certifikaci pro agentury, tak ten tým připadl mě. Tak rovno, co to bude za certifikaci a kdy to bude spustěné? Jo, my už jsme v minulosti měli nějakou stránku, doporučujeme ShopTet, teď jsme to předělali na něco jako partneři.shoptet.cz a vlastně jde nám o to, že jak máme to obrovské množství těch jako shopů, tak občas jako bojujou s tím, že si nenajdou třeba jako moc kvalitní agenturu nebo jako kvalitní lidi jako kolem sebe. Takže my bychom jim prostřednictvím jako toho katalogu a té certifikace ty lidi chtěli trošku jako předvybírat. Jo, že ti lidi tam vlastně jako budou vyřazeni do nějakých kategorií podle toho, jak je známe a jak s náma jako moc spolupracujou. Od nějaký jako bronzový, prostě dejme tomu jako pozlatou. A to by mělo být jako to vodítko pro ty jako lidi. A pro ty agentury naopak by to mělo být to, že my jim je i budeme aktivně jako doporučovat. Jo, že my jsme třeba měli dost často dotazy na zákaznickou, já potřebuju někoho na SEO a ty holky vlastně říkali, někoho si najděte. Jo, takže teď by tam měl být někdo konkrétní. A budu muset splnit i nějaký certifikační test, alebo to bude nějak na základě vaší zkušenosti s nimi? Obojí vlastně z části. Bude to na základě naší jako zkušenosti, protože na tom trhu jako těch lidí známe jako vlastně jako dost, jak to ShopTet dělá delší dobu, ale i ty vlastně stříbrný a zlatý budou muset projít nějakým jako školeníčkem u nás, který chystáme a potom splnit nějaký jako test, ale asi to nebude nic tak složitýho, jak advocacy testy. Ty si na své přednášce hovoril celkom velkou část o odhalování trendů a o nějakém pracování s tím. Tak pověš nám, proč si myslíš, že je důležité vlastně z toho pohledu e-shopu nebo agentury s takýmito údajmi pracovat? Jo, já si totiž vlastně jako myslím, že se z části, jak je těch dat jako spoustu, tak na tyhle ty data ohledně jako produktů a toho jako zachycování toho, co bychom měli prodávat, jako dost často zapomíná, jo? Že vlastně jako ty shopy často řeší prostě, jak jim fungují jako PPCčka, jako technicky, řeší, jak jim jako fungují zbožáky, ale z toho jako většího pohledu a že se moc jako často nesnaží jako hledat jako to zboží. Jo? A nám se to právě jako vždycky dost jako osvědčilo, když jsme něco jako prostě našli u nějakého klienta, tak on si stihl udělat jako tu přípravu a být na tom trhu jako vlastně jako pevní a potom těm ostatním se ho dost těžko jako dohánělo. Jo. Ako probíhá takáto spolupráce pro ten e-shop? Tam záleží, jo. Jakože většinou to má na starosti ten člověk, který je zodpovědný jako za to jako samotný prostě jako zboží a to potom jako prochází ty kanály, o kterých jsem jako mluvil v té prezentaci a měl by sám si hlídat, jestli se tam jako neobjevuje něco, co vlastně by v tom produktovém jako mixu měl mít, nebo měl by ho mít potom jako v marketingu. Jo. Kdyby si vybral, dáme tomu dva nebo tři taky ty nejhlavnější zdroje, na čem by se měl jo, pozorat? Jasně. Hele, podle mě to je 100% vlastně jako ta záložka bestsellers jako na Amazonu, v té jejich jako daný kategorii. Stejně jak tam jsou nějaký ty, tak jak to mají pojmenovaný, nějaký ty jako shakers nebo ty jako velký změny za poslední dobu a tam se taky dost často jako objevují ty trendy dřív než jako v České republice třeba. Jo, že když se prostě koukneš na německý nebo ještě o krok dál jako americký Amazon, tak dost často ty trendy tam jsou jako dřív než jako tady a ty z toho můžeš vybrat. V Česku mi potom jako přijde dobrý ten od zboží, od seznamu. Jsem jako jméno teďka, sakryš, ale nevadí a ty dva mi přijdou jako hlavní a třetí potom jsou to ty jako interní statistiky, jo, že myslím si, že se málo kdo na to jako dívá, že i v Analytics vlastně jako v Enhance e-commerce máš jako, že jo, ty produkty, které jsou jako nejprodávanější
a dost často se s tím jako nepracuje. Vím, že se s tím dokonce jako moc ani nepracuje v těch jako velkých prostě jako e-shopech, jo? Že jako je to tam, ale že by se někdo jako kouk, že hele, tenhle ten produkt má 7% konverzi a my jsme ho pořádně neměli v marketingu, to se stává jako málo kdy. Jo, že se jako nejde po těch číslech úplně. Já myslím, že ten seznam to má, alebo to zboží to má jako skokaní... Jo, je to něco takového, je to skokaní seznam.cz. Ano, a hovoril si, že ty trendy k nám přicházejí neskôr, tak myslíš si, že jaký je tam ten interval, že už to například běží v té Americe, v tom Německu? Jo, jasně, to vždycky trošku jako záleží na té povaze toho zboží. Jo, že třeba když se vrátíme k těm... šíleným jako fidget spinnerům, myslím, což byla taková jako otrava minulýho roku, tak ty tady byly podle mě jako 3 týdny potom, co jako vylítly prostě jako na té Alibabě nebo jako na Amazonu. Ale když se to týkalo nějakých těch jako produktů z té kategorie třeba jako zdraví, tak to jako klidně bylo jako 3 měsíce, jako půl roku. Jo, že když to je nějaký trend víc jako společenský, jako ty zdraví potraviny, tak to trvá, když je to jako hloupost, tak je to podle mě jako hnedka. Jasně. Teraz tak jakože myslím, že to e-commerce cenou rezonuje expanzia do zahraničí. Připravuje se nějakou ShopTed jazykové mutace? Jo, ono, my jsme se na to zrovna fakt jako nedávno koukali, že my máme vlastně totiž jako mutace v maďarštině, v němčině, v angličtině, slovenštině samozřejmě, a je tam podle mě ještě jeden jazyk a skoro nikdo je naopak jako nevyužívá, jo? Že třeba jako to Maďarsko mělo aktivních něco jako k 30 jako e-shopů, jo? Že ono to je takový, že je to jako velký téma, je to už jako velký téma podle mě tak jako 2 roky, kdy si Google jako vzpomenul, že budeme těm jako firmám říkat, ať jako rostou, že jo, jako do zahraničí. Protože to je další jako místo, kde můžou jako spendovat ty peníze, že jo. Tak, ale jako pořád je to pro ty shopy jako těžký, že oni často jako, že musí budovat vlastně jako tu infrastrukturu právě jako v tom, když jsem jako v Maďarsku, tak bych těm lidem měl asi jako maďarsky odpovědět, jo, protože představa, že ti, a teď nic proti Maďarsku, ale že ti jako průměrný Maďar napíše jako anglicky, že by něco chtěl, tak je jako scestná, jo. Tak to podle mě jako blokuje tyhle ty věci, ale jako podporu pro tyhle jazyky máme. Dokonce jsme se nějak jako usnadnili to překládání, že to ne jako, že bychom to dělali automatizovaně, ale že to dokážeme do toho systému dostat automatizovaně. Tak uvažujeme jako, že tam přidáme typicky dneska strašně oblíbený Rumunsko, že jo, jako kdo nemluví o Rumunsku, jako by jako nebyl. Takže jako uvažujeme, že třeba jako v první vlně jako doplníme jako Rumunsko. Jo, a potom i v rámci té certifikace, tak tam máme nějaké agentury, které se hodně zaměřují vlastně jako na tu expanzi, na ten zahraniční trh, tak s nima potom jako chcem chystat nějaké jako workshopy na ty jednotlivé země, prostě jako co si připravit, než budu expandovat jako do Maďarska. Jo. Mě ještě napadla taková otázka k té certifikaci, bude to trvat aj na slovenském ShopTete, alebo len... Jo, bude to výhledově, to bude jako i na slovenském vlastně jako ShopTetu, jenom my jsme s ním začali fakt jako 2 měsíce možná jako zpátky, nebo jako nějak systémově, jo. Jako my jsme se s těma agenturama potkávali a bavili jako dost předtím, ale teďka, že tomu dáme nějaký jako rámec a vlastně teď se o to stavili jako 2 kolegové, kteří vůbec absolvují takový to jako pevní kolečko s těma agenturama. Takže jako, když to budeme spouštět na Slovensku, tak bychom chtěli, aby už to mělo nějaký jako rámec, aby jsme to nemuseli řešit moc jako za pochodu, jak to doteď děláme. V té prezentaci ještě zaznělo, že vlastně máte k dispozici pokročilé statistiky, jo. Kterými se dá pracovat. Jo, my máme vlastně jako 2 věci, které jsme teď jako spustili nedávno. My jsme jednak doplnili vlastně jako do Analytics celý ten, nebo ne celý, ještě ho nemáme úplně celý, ale máme tak jako půlku toho modulu Enhance e-commerce, kde se můžeš jako kouknout přesně na to, hele, mám tady prostě jako produkt, který má obrovsky vysokou konverzi, ale jako málo návštěv, nebo naopak tady mám produkt, který má spoustu návštěv a nic jako s něho se neděje. Takže jako jedno místo je teďka jako v doplněným Analytics, což mají jako všechny shopy. A druhý vlastně ve spolupráci s Monkey Data jsme to, co oni jako dělají, to znamená, oni mají nějaký jako souhrnný přehled a ukazují ti nějaký ty jako největší hity měsíce nebo největší přepadáky měsíce, tak to vlastně tarify Enterprise a Profi najdou hned jako v administraci. Zdravím.
Takže je to těž vlastně úplně pro všechny. Je to, teďka je to pro tyhle dva, ale my jenom, jako budeme to spouštět pro všechny, jenom jako vzhledem k tomu, že tam se natahují jako data, myslím, za jak kdyby celou historii toho e-shopu, objednávka po objednávce, tak se snažíme nějak, aby nás to neschodilo úplně. A já myslím, že ještě mála takovou jednu otázku, která se týká vlastně vaší služby dropshipping. Já vím, že některé e-shopy to rádi využívají, tak představil by si nám, co to je, jako to u vás funguje. Jo, jasně. My máme vlastně jako samostatný projekt bez skladu, kde ty si můžeš jako založit dropshippingový e-shop ve spolupráci, aby to bylo jednoduchý, tak to děláme ve spolupráci s dropshipping.cz a ty si vlastně jako na pár kliků u nás jako založíš e-shop s tím, že je to připravený přímo pro to, aby ty si vybrala ty jako dodavatele, jo? Takže ty si prostě jako založíš e-shop, zvolíš si šablonu, řekneš si, jak to jako bude vypadat. A ve finále si vybereš, jaký ty dodavatel tam chceš, jako co chceš jako prodávat. A ty samotná se potom jako staráš jenom jak kdyby o marketing toho jako projektu. Jo, že jako je to klasický dropshipping, takže vlastně jako všechny objednávky a tyhle ty věci za tebe vyřizuje ten dodavatel. No to je takový dost oblíbený většinou u nějakých jako studentů a podobně, jo, že ty vlastně jako neřešíš moc jako ty náklady na ten sklad, nebo nemáš jako žádný, a pak se to snažíš jako do toho svého okolí jako šířit, že jo. Takový prostě internetový Amway občas to lidi používají, že jo. Jsou nějaké produkty, na které vysloveně ty lidi používají, alebo je to fakt jako že škála hoci jakého produktu? Hele, je tam víceméně všechno, ale dost častý to je, že lidi si vyberou jako za začátku ty oblíbené kategorie a pak zjišťují, že se jim jako strašně blbě prodávají. Jo, že podle mě, kdybychom se jako koukli, nebo my jsme se i koukali, tak jako nejčastěji, že jo, tam vedou jako, že založím si dropshippingový e-shop s PC hrama, nebo založím si dropshippingový e-shop s klasickýma jako deskovkama, bo to jsou takový jako, že jo, relativně to zní jako, že to bude strašná jako zábava. A tím, jak to napadne jako každýho, tak to moc jako nefunguje. Ale nejvíc asi těch jako funkčních je tam s nějakým jako oblečením, si myslím, že to je takový ještě pořád, jako, že tam je asi jako si myslím místo kam jako růst, no. Teda uvidíme, co za Lando, ale... Super, tak já ti děkujem za rozhovor a ještě ti prajem příjemnou nekonferenciu.